Hezké dopoledne, dámy a pánové, dovolte mi, abych se vyjádřil k tématu, které je stále aktuální, a to je to, jakým způsobem se nakonec tedy vláda Petra Nečase rozhodla či rozhodne ve věci změn platových tarifů pro zaměstnance veřejného sektoru. Přibývá signálů od onoho jednání vlády, které následovalo po velké demonstraci zaměstnanců veřejného sektoru, tak přibývá neustále dalších signálů, které hovoří o tom a nasvědčují tomu, že vláda hraje se zaměstnanci veřejného sektoru velmi nečistou hru. Pod bezprostředním dojmem vysoké účasti zaměstnanců na této demonstraci premiér Nečas slíbil, že bude s odbory o podobě tarifní reformy ještě jednat. Naznačoval dokonce, že o ní vláda nerozhodne, že vláda rozhodne pouze o snížení objemu prostředků na platy zaměstnanců o 10%. Nyní ale pronikají navenek informace o tom, že vláda se ve skutečnosti rozhodla současně provést od příštího roku změnu, podstatnou změnu tarifního systému. Ale podle mého názoru postupuje krajně nešťastně. Místo toho, aby s odbory jednala, místo toho, aby se snažila nalézt dohodu v rámci tripartity, tak vláda jedná zcela zákulisně, jedná pokoutně a snaží se fakticky demontovat systém tarifních tabulek, ačkoliv je tedy formálně ponechá. To je absolutně v rozporu s tím, co požadovali lidé, kteří se sjeli do Prahy demonstrovat. Je to absolutně v rozporu s tím, co požadovali zaměstnanci veřejného sektoru, to znamená, aby nedošlo bez dohody s odbory ke zásadním změnám v tarifním systému. Já si myslím, že tento způsob jednání vlády je velmi nešťastný. Vláda ukazuje, že nechce respektovat tripartitní vyjednávání, že nechápe sociální dialog. Premiér Nečas ukazuje, že ve skutečnosti nebude vyjednávat v rámci tripartity a že se chystá spolehnout pouze na většinu 118 hlasů poslanecké sněmovny. Ale je možné 118 hlasy válcovat opozici, to konec konců vláda ukázala minulý týden, ale není možné do nekonečna 118 hlasy válcovat celou společnost. Myslím si, že tímto způsobem, jakým vláda zachází s zaměstnanci veřejného sektoru, jakou s nimi hraje nečistou hru, tak zvyšuje sociální napětí a provokuje další demonstrace a provokuje další protesty. Sociální demokracie je přesvědčena o tom, že o takových změnách, jako jsou změny v zákoníku práce, jako jsou změny v platových tarifech zaměstnanců veřejného sektoru, o takových změnách, jako je otázka odečitatelných položek v rámci zákona o dani z příjmu, by nejprve mělo být dosaženo shody na úrovni tripartity a teprve potom by vláda měla předkládat do parlamentu příslušné návrhy zákonu. Pokud vláda postupuje jiným způsobem, tak narušuje sociální smír a vytváří zárodky konfliktu, který může rozdělit českou společnost. Sociální demokracie v žádném případě nebude podporovat změny v zákoníku práce, které by umožnily takovýmto způsobem obcházet tarifní systém. Navrhujeme a doporučujeme, aby vláda seriózně jednala s odbory, pokusila se s nimi vyjednat poctivý kompromis a s tímto kompromisem poté přišla do poslanecké sněmovny v rámci změn systému odměňování zaměstnanců státu. My si nemyslíme, že ten systém je bezchybný. Myslíme si, že čas od času potřebuje korekci, ale v žádném případě ho nelze zcela v tuto chvíli vypustit způsobem, jakým navrhuje ministr Drábek v rámci tedy jednání vlády Petra Nečase. Tolik tedy náš komentář a naše stanovisko k aktuální kauze platových tarifů zaměstnanců veřejného sektoru.